A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Dalibor Gondík. Dalibor Gondík se pohupuje do hudby, protože on je taky hudebník a herec a moderátor a taky je nemocný, on pořád běhá. My jsme to tady řešili posledně, od té doby se to, myslím, ještě zhoršilo. Dneska jsem přiběh si jenom ověřit, že to tady je, pak si zase odběh a pak si zase přiběh. Dalibore, tak pořád myslíte, že to ještě v rámci normálu, tak vy už běháte většinu dne, ne? Jo, jasně, já už nemám ani auto. Já už mám nic. No, protože si doběhnete, kam potřebujete. Přesně tak. Ale já jsem koukal s úžasem, že vy dokonce jako vyřizujete telefony v tom běhu. Jo. No, tak zejména se teda bavíme s mojí sestrou, s Aduš. Já vím, ale vy jako běžíte a přitom telefonujete. No, abych využil toho času. No, kdybyste si v klidu se telefonu jako, že byste to udělal v sedě, to by vás nějak týralo? No, nevím, ale tady... No, ne, tak taky... tady vidět, že byste se tím vůbec nezaobíral. Ne, se tím, to mě nenapadlo. Máte poruchu a nevíte proč. No, to je pravda. To moje žena říká taky. Jo? A vaše žena neběhá takhle? Ne. Takhle jako by neběhá nikdo, já myslím. Já kdykoliv vidím někoho, jak běží po Praze, si říkám, to bude Gondík asi. Ale... Musíte mi zavolat. Na co? Jako, když poběžíte? No jasně. No, to já nedělám, ale tak přemýšlel jste o tom, co může být, tam bude nějaký zádrhel. No, jak myslíte, že můžete ještě dlouho běhat? Takhle, já jsem teď viděl úplně nový indický film o chlapovi, který začal v 60. Jo, to je pohádka, to je pěkný. Ne, no. Není. Je to dokument krásný. Je mu 90. Říká. No, on nemá papíry, ale že jo. Ona to i vypadá. A v 90. je nádhernou motivací pro strašně moc Indů. Tam jich je hrozně moc, že jo. V Indii. Prosím vás, ale vy jste v Česku... Běháte hlavně po Praze, no? Takže to si nepoměřujte s nějakým Indem, který má úplně jinou stravu taky. Jo, to máte pravda. No. Oni, hele, že vypadá na 90, tak oni vypadají od 50. No. Takže to zas tak neobdivujte. No, ale tak zaobíral jste se tím, co je ta motivace běžet? Ne. No, a teď si to teda pojďme probrat. Dobře. Vy se ráno probudíte. Jo. To ještě jdete, nebo už vybíháte? Je to v podstatě už rovnou běh. Vyběhnu do koupelny, že jo? Čili vy už z postele, to jsou první běžecký, ano, jako... Ano. Běžíte do koupelny. Běžím do koupelny. Tam ale u zrcadla stojíte, nebo běžíte na místě? Někdy běžím na místě, protože je mi to dlouhý. Já mám totiž žlutý kartáček, který má časomíru. A ty 2 minuty, já vím, že za ty 2 minuty by se dalo dát 0,5 kilometru, že jo? Rozumíte? No, tak to je vážnější, než jsem si myslel. To nevím, jestli vůbec se z toho vysekáme. Dobře, tak vydržíte tohleto. No. Čištění zubů. Čištění zubů. Zuby. Jasně. Oblíknete se. Oblíknu se. Nebo už spíte v běžeckým rovnou? To spím, když jedu třeba na zájezd s divadlem, tak spím v běžeckým. Abych to ráno už měl rovnou. No, to je pravda vlastně. No. Protože já běžím potom třeba ráno nebo na natáčení, teďko jsem točil půl roku seriál, a tak já ten hotel mám záměrně asi 8 kilometrů od toho placu. Vy chcete bydlet mimo to místo, kde se natáčí, abyste si měl kam doběhnout. No, ano, ano, no. No, tak to je pěkná věc. A pauze, já tam hraju policistu a tuhle jsme točili a byla tam 2 obrazy díra, to si umíte představit. A já jsem říkal, jak dlouho to... To se vám úplně seběhly tretry. No, to bylo hrozný, no. A mi říkali, no máte tak 2 hodiny čas, říkám, Ježíšmarja. Tak jsem z Panenských Břežan, jsem si to dal do Kralup, tam jsem pozdravil kamaráda, no a běžel jsem zpátky. Ten kamarád asi byl překvapený, ne? Jo, to byl a rád byl. Jo, prosím vás, a máte směřený, jakou rychlostí běháte teda zhruba? Jo. Plus, minus? No tak je to 12 kilometrů za hodinu, 5 minut kilometr. A někdy, když chci trošku, tak samozřejmě. Tuhle jsem třeba jel vlakem na Smíchovský nádraží a ze Smíchovského nádraží do dabingu to mám 5 kilometrů, to vím, jo, a 5 kilometrů zpátky. Mm-hmm. No a oni se zastavil ten vlak v Hlubočepích. A jste byl šťastný, ne? No a já jsem říkal, počkejte, ale já to mám 5 kiláků, to je 25 minut, 4 minuty sprcha,
dabuju, že jo? To je vypočítané, půl hodinka no, krásná. A já říkám, proč stojíme v těch hlubočepích a ono budeme mít, nebojte, budeme mít tak 5-6 minut. A říkám, no počkejte, ale to je kilák, to já jsem v háji. No, to jsem v háji. A on, jak on... se tvářil ten člověk, který mu se to říkal? Teď, jako vy. Jo, jo. A on říkal, tak si dáte osobáček. Jenže nevěděl, že ze Smíchovského nádraží je to pořád jenom do kopce, ne, to je na Pankráci, že jo? No, k tomu, že na dráze osobáček znamená osobní vlak. To je přesně tak, ano, ano. No, ale tak počkejte, ale pojďme hledat tu příčinu. Vy jste měl nějaký úraz v dětství ne, nebo vás něco? To nějak, vás to nějak trápí? Všechny tyhle ty větší maléry se tahnou od dětství. Ale ono to může být zprostředkovaný, jo? Jo, rozumím. Jo, že vám třeba něco uteklo. Jo. Vy pak celý život zatím běžíte. Je nešťastná láska? Ne, taky ne. Ona... Zkuste ještě něco jiného. No, já už jsem docela vyběhaný teďko. No, tak je to zajímavý, protože při té vaší profesi se to zaprvé vůbec nehodí. Co je zase? No to šestí vodu. Máte to někam na stranu. No, no, k vám přistupuje jako k pacientovi. To je mikrofon, jestli to nevíte. A já jsem do toho šmrdlal no, tou taškou. No tak mu to nevadí, tuhle část vyhodíme celou. A... Ne, ale tak je to úplně neobvyklý. Já chápu, že někdo si to dává jako doplněk svý fyzický kondice a tak dále, ale v té... To tak až, není. To už jsme probírali to minule, to že není. To u vás je ta intenzita jako nebývala. Do toho vy máte ještě ráno to rádio, že jo? To je na Českém zase dvojice. To máte od kolika? Od česti. Ježiš, takže vy běháte a ještě ráno. No. A to už je nelidský, jako. To máte od česti? No. Čili v kolik vybíháte? Pět. Pět. No, někdy dřív jsem vybíhal 4 do 20 třeba. To bylo takový, a jsem měl delší tratě. Dobře, tak to jste řekl takovým pyšným tónem. Ne. Jsem měl delší trati. Ne, to bylo, ale... bylo jako technická věc, že jsem běhal. A kvůli čemu? Za chvilku vám sundají to triko. Ale já bych na ně měl trik. Že bych mohl... No! Děkuju. A kam? Počkejte, a teď mě... Vy ráno v 4:30 teda, nebo v kolik vyběhnete? No. Pak běžíte do rádia, to máte od 6. Jo. Rádio si odbydete. Mhm. Pak máte přes den ledacos a večer často hrajete v divadle. Jo, jasně. Ivanka vás strašně chválí za to, jak hrajete v Činoráku. A proč si neuděláte to, že třeba neběžíte, já nevím, z Prahy do Budapešti v létě, abyste se vyběhal a pak už dáte pokoj? To mě nenapadlo. No, že byste si dal porci, no 400 kiláků. Já bych asi do Budapešti, to bych zase nedoběh, tyjo. No doběh, ale tak bude to trvat chvíli, že jo? No bude, no. 12 kilometrů za hodinu, no tak 40 hodin, 30 hodin, no 30 no. No. Tak co to je, to jsou 2 dny. Jo, tak je to pravda, no, tak no. Jako dalo by se to, no. Vy mezi tím potřebujete nějak odpočívat, ne? Ne. Běžíte pořád prý. Pijete přitom nebo něco? Ne. No tak vy už jste na výzkumák. Vy jako vůbec nic nedoplňujete a furt běžíte? No, vlastně jo. Jo. A na nějaký prohlídce lékařský jste byl v poslední době? No jako, co se děje s nohama třeba, nebo tak? Jo, to já se starám. Jo. To je jasně. Občas se samozřejmě něco přihodí, tuhle jsem zakop. A je pravda, že jsem spadl na přechodu. No, už se to začíná sypat, jo. Už je to tady, no. Na přechodu a bylo slyšet, Bylo to na Václaváku rozmajznus, no protože ono ty bílý pruhy strašně kloužou, to já nevím, jestli víte. Vím, já tam chodím velmi pomalu. No. A já jdu taky po přechodu proto pomalu, aby si užili ty, co jsou v autech, co prožívám já, když já jsem v autě. Jo. Počkáš.
Mám už pár místeček, jako ano, samozřejmě něco se stane, že jo, pár místeček, jako mám s pacem, že jo, jednou, když jsem z řípu prostě... Šmary, jak jsi se dostal na říp době? Ne, to je taková jako strašně jako složitá věc, kdy jako jedna moje kamarádka Hanka Dvorská dělá koloběh říp Praha, to asi 56 kilometrů, a běhá se to první předadventní sobotu v prosinci, to znamená je zima, a v 5 ráno se odvezeme na říp a doběhneme do Prahy. To je jako celý. A střídáme se, jsme dvojice, a kdo chce, tak chvilku jede na kole, kdo chce, tak běží. No a Hanka mi říkala, jeď na kole, ten začátek. A já jsem byl jsi někdy na řípu? Já? No. Byl, no. Ten říp je... Já to znám. To je strašný kopec, jako strašný krpál. Takhle, pěšky nahoře jsem byl asi jednou. No, no, no. No a já jsem sedl na to kolo a on tam mávnul a to je 400 lidí, 200 dvojic. No a já jsem na tom kole se rozjel, všude byl sníh, já jsem byl v tom běžeckém tom a teď jsem jel a měl jsem zabržděný, já neumím na kole moc jezdit, zabržděný ty brzdy a to kolo jelo samo po tom sněhu a vlastně jsem se řítil, až jsem najel na takovej jako betonek a přelít jsem to kolo a jak jsem vlastně letěl, tak jsem jako spadnul a strašně jsem se rozbil a slyšel jsem jenom Gondík spadnul, Gondík spadnul, Gondík spadnul. A všichni mi jako přejížděli těma kolama, protože odmít... Tak se měli dělat, přece si kvůli vám nepokazají závod. No, no, no. A všichni odjeli pryč a já jsem se strašně jako rozmlátil a teď ta Hanka říkala, tak co, půjdeme, zavoláme zachránku. Já jsem teda doběhl do té Prahy, za náma spadla ta lávka v té Troji, to jsem proběhl s tou Hankou a spadlo to za náma a večer jsem přišel... To spadlo, no. To spadlo, když se tam vyběhl. No, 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 no. Čas, neběhejte přes Nusilák. A večer jsem hrál Činoheráku, Zlatý Katy, a tam mám takový jako kostým a přišel jsem do toho divadla z Motola, že, kde mě prostě zavázali a tam mi říkali hlavně, prosím vás, teďko tak měsíc nic nedělejte. A říkám, já mám večer představení v divadle, tak ten doktor říkal, jako vám asi není už pomoci. No a to já jsem, nejsem daleko od stejného výroku. No, přišel jsem a kluci, tak co, jaký to bylo, jak jsi dopad? A já říkám, no hned tam, co jsem skončil, tam jsem dopad, že jo. No a... Lála Dulava by takhle pomáhal do toho obleku, já jsem se nemohl vůbec oblíct a slyšel jsem pořád jenom, a sportovec. No. Jo, jo, tak takhle. Takže ono se občas něco přihodí, že občas tak, někam spadnete. Ne, je to horší, než jsem čekal teda, ale Dalibore, já jsem pro vás udělal maximum. Ano. Vemte si to k srdci, přemýšlejte o tom. Dobře. Teďko až poběžíte, což bude jistě za chvíli. No jo, jo, jo. Vy poběžíte teďko v noci domů zase. No, no, jo. Okay. A můžu, ne? Ne, to můžete. Já tak... jsem tašku, jsem vám, všechno jsem tu nechal, takže... Jo, já jsem se ani nepodíval, co jste přinesl, tý tašce. Ne, já jsem vám přivez takovou věc, která jsem si říkal, že by se vám mohla hodit na štědrovečerní stůl. Jo. Že vy máte rád takový specifický věci. My jsme byli s mojí sestrou, s Langošem a s manželkou v Americe měsíc. Aha. A navštívili jsme tam restauraci. Schválně si přijete, na co to je. A já jsem je chtěl vzít do něčeho speciálního. A přišli jsme tam, přemýšlejte. To je, jmenuje se to Back O' Crab, ta restaurace. Jo. A ano, to tam celý takhle... Jste mi vzali cukry? Jo, ne, to není cukr. To je mokrý ubrousek na utření, jak budete zapatlanej od těch krabů. Od těch krabů. Aha, kraby jste ale ne, to ne. No, ty se nevře. A oni vám dají normálně, jsme tam přišli, a já mám jsem... hodně tady těch taštiček. No jo, jo, jo. A rozbalte, zkuste si to. Tohle to? Ne, tamhle to. No, já to mám rozbalený, no taky... No, ale na co to je? Já už jsem igelitku viděl. Ne, to není igelitka. To není igelitka. Ne. Ne. Že takhle, to je jako na mě. Ne, takhle, no. Když se jedí ty kraby z takovýho no, toho, že se člověk pofláká ti. Ne, to je, no jasně, ale oni vám přinesou, normálně jsme tam seděli a já jsem... Ještě jsem takhle tak, to jako, je, to, takhle to je, tak, no. No to by, jo, to jsem tam taky měl jednou, mě to dali. A pak přinesli jakovej hliníkovej ten. Ne, tady přinesli normálně igelitový pytel. Chlap přišel a říkal, tak tady to máte, fláknu to tam pro tu celou naši rodinu. A rozprostřel to potom. Všichni jsme tam seděli, no, máme to... z toho nádherný fotky. To je teď hit, no. Fakt, to znáte. No. Já jsem si říkal, že vás tím potěším, že my to budeme mít na štědrý večer. Ne, tak já, protože neběhám, tak já jsem o to víc v restauracích, a kde sedím v klidu a jim kraby. Kolem běhají takovýhle kordíci, který to pak objeví o 5 let později, no.
Protože si takhle proběháte to nejhezčí v životě. Jako... Myslete na to, Dalibore, udělal jsem pro vás maximum z přátelství, z kamarádství a z úcty. Dalibor Gondík. Děkuju vám. On nemůže jít, on se musí tak přizhoupnout.